Mám ho pro návštěvy. Liška spí? Jo. A hlídá je Šimansky. Jak ho zvládáš venčit, když chodíš do práce? V pohodě. Čas mi pomáhá tvůj parťák, ale to už asi víš. Jaký se ti zdá? Vojta? Hodnej, sympatický. Měla jsi s ním něco? Tati, kamarádit se s tvýma kolegama je zakázaný. Myslíš, že se spolu hned vyspíme? Hele, mi Vovilko. Už má je klíče, jo? Jo. Ahoj, parťáku. Děláte si ze mě srandu? Tati, s Vojtou jsme fakt jenom kamarádi. Myslím, že je ti tak oddaný, že by ti na dceru ani nesáhl. Navíc díky němu jsem pochopila, že s Andrejem k sobě patříme. No, tak vlastně Vojta nás dal zase spolu dohromady. No, tak jo. Tak já radši jdu. Ha. Tati, kam jdeš? Prosím, tak si aspoň vypij to pivo. Jak smí? Nikdy jindy. Prosím, nedrbni, pojď si sednout a já ti to vysvětlím všechno. A co mi budeš vysvětlovat? Jak to tady táhnete ve třech, nebo co? Jak ve třech? No jo, ve třech s Míšou a s Liškou. No, dobrý. Michale, já jsem se vrátil. To je radosti. To jeden musí vstřebat, tak se mějte. Čau. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iprima.cz. Je na co se dívat.